Steinbergi, já jsem k vás dalšího videa a v minulém videu jsem tak nějak dělal Pedrův quest na mým novém soukromém ostrově, který mi Pedro a Eliška tady postavili. A dneska budu trošku pokračovat, protože jsem tam nějaký věci misnul, některých věcí jsem si tam nevšiml a zároveň mi tam něco nového ještě přibylo. Takže tomu se dneska budu věnovat. Zároveň plno lidí u mě nemá follow na Instagramu, mám tam 15 000 followerů a na moje videa kouká desítky tisíc lidí. Prosím, pokud nemáte follow na Instagramu, skočte tam, máte to v popisku, mám tam zajímavý fotky, občas tam dám nějaký vtipný storyčka, takže tam určitě zajděte a jo. Zároveň jsem se rozhodl, že na konci každého videa z Mineru bych tady mohl zkusit tady u minihry u Smila vždycky hodit stack diamantů a pokusit se vyhrát dvojnásobek. Takže vždycky na konci každého videa z Mineru budu tady gamblit o stack diamantů. Buď to vyhraju dvojnásobek, nebo to prohraju a prohraju všechno. Takže uvidíme, jak to bude na konci videa, teď to ještě tak nějak nebudu dělat. Jinak takhle vypadá moje aktuální majetek. Mám skoro 300 diamantových bloků, takže za chvilku bych mohl někde získat nějakých pár diamantů, takže bych měl 300 diamantových bloků, nějaký netherite, což si myslím, jakože ten majetek na to, že jsem, na to, co jsem utrácel v poslední době, což jsem utrácel fakt hodně za všechny možné blbosti, tak si myslím, že jsem takhle v pohodě. Každopádně pojďme se vrhnout zpátky k ostrovu, a to střihnu, protože OK, že jsem se potřeboval pro něco skočit do jumpkinga, konkrétně pro beacony, protože dneska budu využívat. A mezi tím, co jsem tady nahoře, tak jsem si řekl, že buď to můžu slítnout dolů, nebo můžu jít jako MLG pro dolů, takže pojďme dolů. OK, dal jsem to, dobrý. můžeme pokračovat, já letím teď zpátky na Pedrův ostrov a ukážu vám, co budu dělat. OK, ještě, jelikož budu postavovat plno bíknu, tak si potřebuji koupit nějaký iron. Kolik to je? 12 bíknu, to je docela dost iron. OK, já si vezmu prostě hodně ironu, kolik to je? 4 diamanty za jeden stack. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aby to bylo dělitelný devítkou, protože jo, takže teď tak, tam stačí dát 9 krát 4, to je 36, to je 1, 2, 3, 4. Yes, to by mělo fungovat, protože se mi nechce, abych tam měl to blbě to. OK, to mě vychází to, že jo, vychází to. Já si myslím, že to vychází. OK, takže takhle jsem si nakoupil nějaký ještě hromadu ironu za nějaký diamantové bloky, abych sem se mohl jít věnovat mým ostrovu, takže letím zpátky na můj ostrov, na můj privátní super ostrov a chci se ho trošku vylepšit. Chci, abych, když už jsem si to koupil, tak aby to tam vypadalo luxusně. Teď nějakým směrem, já jsem že tady. A letím právě na ostrov si ho udělat hezký, protože když už jsem za něj dal takovou částku, tak chci, aby ten lux ostrov byl co nejluxusnější, takže se ho ještě víc vytuním, co to půjde. A jo, tady máme tu cestu, co nám tady Pedro i připravil, to je super. To je super, že určitě to mají cestu jako přes nether, že to jako cením. A já se tam vrátím a je tady plno věcí, co jsem ještě myslel. Nebo plno věcí, nějaký věci jsem tady myslel, nějaký věci jsem si tady neříkal ve videu. A mám tady nově přistavěnou kačenku. Počkejte, tady mají žebřík a je tady zpráva, Pedruš ti nepředal nejdůležitější věc, kačenku, Pinky. Kačenka je absolutně super, to si pamatuju, já jsem koukal na podrobnou video, kde zrovna dával ban Bigemu a právě na tom videu tam byla tady ta kačenka, tamhle v tom rybníčku, tady přímo tady. Akorát vypadala divně, protože neměla tady ty křídla. Takže tady mám ještě kačenku, to je super. Ale jsou tady ještě další věci, které jsem myslel z minulého videa. Já tady ještě jdu postavit zatím ty beacony. OK, myslím si, že zatím ten to nemusím nějak tryhardit, prostě postavím ten beacon někde sem do centra, abych prostě všude v okolo 50 bloků měl právě dosah toho beaconu, takže to postavím ideálně někde třeba tady, tady to myslím si, že je celkem pěkný místo, takže tady vykopu díru a vrátím se tady, jestli bude připravený beacon. OK, tady do té díry jsem tak nějak vložil celý beacon, který je úplně na maxu a jdeme to spustit. Jo, už jsem se řekl, že se to nestalo. OK, máme tady připravený beacon, takže se hodím nějaký základní důležitý efekty, které by se mi tady hodili. OK, máme to připravené, máme tady všechny boosty, to tak nějak chci. Haste 2, Resistance 2, Speed 2, Jump Boost 2 a všechno, co tak nějak se takhle hodí. Takže už tady mám připravený beacon. OK, a teď k tomu, co jsem tady úplně zapomněl, nebo co jsem udělal špatně, by se dalo říct. A to je to, že když jsem tady hledal indicie, tak já jsem kompletně misnul nějaký indicie, protože já jsem měl hledat. První indicie, co jsem tady měl hledat k tomu Pedrovému pokladu, byla právě, měla být v moři. Já jsem to hledal strašně dlouho a nemohl jsem ji vůbec nikde najít a až potom,
jsem ji našel tady a myslel jsem si, že to je ona, že tady to byla právě ta indicie. A ono to vůbec ta indicie nebyla, protože tady to je nějaká už další indicie. A ta první indicie měla být někde. Já ji právě bych rád ještě našel a... Počkejte. O to se... Jo, já mám Delphine's Grace, dobrý. A ona měla být někde v troskách... V troskách toho moře, protože já jsem to i prohledával, i reálně si pamatuju, že jsem to prohledával všechny možný česky právě tady a nenašel jsem to, že jsem prohledal tady tu česku, že to mělo být někde v tady těch českách a já jsem to fakt hledal celý dlouho, reálně jsem tady v tady ty česky fakt prohledával většinu česk, ale ne všechny, takže tady někde musí být ještě jedna česka, co jsem někde nějak nenašel, já si tady kouknu. A ještě tamhle a jo tamhle, to by mohla být ona, že tady bylo prostě, to nevím, jo, je to tady, hledej v lodi. Je možné, že jsem to i otevřel a řekl jsem si, že tady to nebude, protože tady jsou prostě normální česky. A normálně si myslím, že v těch potopených českách se může i najít i papír. Takže jsem to možná si fakt myslel a myslel jsem si, že tam ten papír má být, protože to je prostě normální klasický papír a je to indicie. Takže mám hledat v lodi a v lodi si myslím, že jsem to možná ještě někde i zahlídal. Teď si nejsem jistý, že to je někde možná tady? Ne, tady ne. Tady? Ne, tady taky ne. Kam kde to je, že v lodi má být další indicie, která mě pošle tam, kde bych ještě měl něco najít. Já si nejsem jistý. Já jsem to možná už i vzal, teď si nejsem jistý, jestli jsem to vzal. Já jsem to možná reálně vzal. Nejsem si lepší, co tady? Jo, tady by to... Jestli to je tady v peci. Hledej u vrtelníku. Jo, takže tady byla poslední indicie, co jsem měl najít v té peci a teď už mi to poslalo právě až teď mi to poslalo sem, kde byla ta indicie u toho vrtulníku. Tak a ještě jako poslední věc tady na tom ostrově, tak mám v plánu udělat takovou dost zajímavou věc, kterou tady na Mineru snad ještě nikdo neudělal. A už nějakou dobu jsem nad tím přemýšlel, že by to mohlo být hodně cool udělat a je to právě hodně rychlý způsob cestování v Overworldu, jakože fakt hodně rychlej, jako rychlej třeba 50 bloků za sekundu rychlej, úplně extrémně rychlej. A právě tady na ostrovu na to mám super podmínky, protože tady je za první hodně vody a za druhý tady jsou delfíni, který ten někde, co to dělá Trident, tady je Trident, odkud šel, odsaď, pojď sem, dej mi ten Trident a ten Trident chci, prosím, ať mi to dropne. Okej, škoda. Každopádně, jelikož tady je hodně delfínů, možná některý vědějí, kam už s tím mířím, tak já plánuju, protože delfíni, když máte delfína, tak vám to zvýší hodně rychlý způsob plavání. Když máte devstrider, tak vám to taky hodně zrychlý způsob plavání. A když máte soul speed a jste na soul sendu, tak nebo soul soil, tak vám to ještě extrémně zvýší rychlost. Takže když se tady ty tři věci zkombinujou a udělá se z toho cestovací dráha, tak je to fakt neskutečně OP. Fakt jako potom reálně člověk pluje úplně extrémně rychle, fakt stovky bloků. Koukněte, mám teď dvě věci a pluju takhle rychle, že skoro nejsem ani schopný kontrolovat. Okej. Ty jsou delfíni, takže já bych docela rád, aby ty delfíni takhle plavali za mnou. Jsem tam boty, protože jsem fakt až moc rychlej. A chtěl bych si tady jednoho delfína odchýt, protože já se bojím, protože se nejsem jistý, že delfíni stejně možná můžou dispawnovat. A toho bych se docela dost bál. Takže já bych si tady jednoho strašně rád odchytil, pojmenoval si ho nějak. Jo, mám on mapu, tak to je v pohodě. Já jsem si myslel, že má Trident a že by tady sundal nějakého delfína. Ok, prosím, delfíne, pojď za mnou. A právě ho tady zavřu, protože ho tady tak nějak zmenším mu okruh, kde může plavat. A kámo, to je nějaký delfín. Nějaký delfín. Delfíne, ty mě nech bejt, tebe nechci, já chci delfína. Delfín. Jest, pojď za mnou, prosím, pojď za mnou, delfíne. Sem. Můžu dát na vodítko? Já si myslím, že si můžu dát na vodítko, ale on sem nechce jet. Já možná musím plavat, aby jakože jel se mnou. Ale jest, delfíne, přímo sem, nice. A teď ho tady zastavím, takhle. Snad mi neuteče? Jo, takhle to trošičku to tady znetvořím ten ostrov, ale já to potom zase opravím. Mám, tady to je totiž jenom takový test, abych věděl, jestli mi ten delfín se dispone nebo nedispone. Takže tady máme delfína, to je super, takže to tak ještě jenom udělat, aby se mi nedisponu, tak ho potřebuji mu dát name tag a myslím si, že snad se nedispone. Pokud se nedispone, tak právě tady ta věc by mohla být uskutečněna a mohl bych si takhle postavit třeba až na spawn takovouhle cestovací stanici. Tak já teď tady ještě letím sem. Hodím se do kovadly nějaký name tagy a jdeme to ho pojmenovat, tak ho pojmenuju. Napište komentář, jak si myslíte, že bychom měl pojmenovat a komentář s nejvíce lajkama, se jménem, tak ho pojmenuju. Zatím mu dám jméno tečka, tak je to bude tečka. A komentář s největším počtem lajků dostane právě to jméno pro toho delfína. Delfíne? Už si mi disponu teď? WTF? OK, tak to je špatný.
To je špatný, že se takhle rychle despawnuje. OK, tak já zkusím novýho. To je špatný, že se, když se takhle despawnuje, protože to je friendly mob a neměl bys takhle despawnovat. OK, získáme tady novýho. A tečko, pojď sem, tečko. Pojmenovat jsem ho, myslím, že jsem ho pojmenoval. Pojď sem. Jo, má tečku na sobě. Má tečku na sobě, takže zase dovedeme sem. A zase ho tak nějak zastavím. Jestli bude tady, tak to bude taky v pohodě. Když bude tady na tom místě, tak to taky. Zůstaň. Zůstaň. Yes, kámo, tak to jsem ani nevěděl, že takhle půjde. Zpaní, tady máme tečku a budu doufat, že se nedispoune. A uvidíme, jak to bude, jestli se nedispoune. Protože jestli se nedispoune, tak to bude super. Ale já se bojím, že už někdo měl i zkušenost, že se ho snažil pojmenovat a právě se disponoval. Uvidím a jdeme se vrhnout k poslední fázi videa. OK, a jak jsem slíbil, tak také udělám, jelikože konec videa, tak jdu hodit stack diamantů právě sem do tady toho. Jdu sem hodit stack diamantů, pokud budu mít štěstí, tak se mi to zdvojnásobí. Sem to vhodím, naště se to tam, počkáme chviličku a jdeme hrát o dvojnásobek, což jsou dva stacky diamantů, což bych docela rád chtěl popravdě, protože buď to přijdu o celý stack diamantů, což je docela hodně, anebo to zdvojnásobí, protože doufám, že dostanu tady, to jsou samozřejmě karetní hra. Kde to hodí tady oponentovi náhodnou kartu a mě to hodí taky náhodnou kartu. Karty symbolizují vlny a uvidíme, co dostaneme. A já na to klikám. Tady to co nejvyšší karta a jdeme na to. OK, co dostaneme? Snad nějakou černou, bílou nebo takhle, no? Černá nebo bílá? Pojď, prosím. Červená, to je špatný, uvidíme, OK. Yes, nice, vyhrál jsem to, oh my god, nice, OK, super, ježišmarja, jsem tak spokojený, protože jako to je docela dost tak diamantů, to by bylo špatný prohrát, ale když to vyhraju, tak jsem vyhrál dvojnásobek a už se mi to tady krásně načítá, takže jsem vyhrál dva stacky diamantů, respektive jeden stack diamantů, což je nice, to bych už za chvilku mohl mít dokonce i ten další stack diamantů, bych měl tři stacky. Každopádně to by bylo všechno do videa, to, že se to líbilo, určitě nezapomeňte dát like a odběr a já se s váma loučím a ahoj. Jo, video uprostřed, klikněte na něj, je to důležitý.